Hotel Král v Lysé nad Labem se v neděli 17. října po delší době opět rozezněl hudbou a tancem. U příležitosti třetího mezinárodního setkání školních folklorních souborů Šepkův Nymburk 99, který nesl název Polabská vonička, se tu sešlo celkem 130 účinkujících. Velký folklorní večer byl vlastně slavnostním zakončením celého festivalu, které se neobešlo bez květin, děkovních slov a také trošky dojetí. No a děkujem, Romane. V průběhu večera se představilo celkem 5 dětských souborů. Ze zahraničních se předvedl dokonale připravený slovenský soubor Fialečka z Prešova a také polský soubor s názvem Sadečoky. Svou premiéru měl na mezinárodním festivalu v Lysé nad Labem romský soubor Kosnora. Bylo to jeho vůbec první velké veřejné vystoupení, kterého se zhostil velice dobře. Romské děti vystupovaly na domácí půdě a výhodou pro ně byla podpora domácího publika. Na druhé straně ale měli velkou zodpovědnost, aby si doma, jak se říká, neuřízli ostudu. Se svým vrozeným temperamentem nakonec sklidili velký aplaus a jejich radost byla obrovská. Začali jsme 1.6. Děcka byly dvakrát na soustředění v Jabkenicích. Jeden týden byly 4 dny, což nechtěli pomalu ani domů, strašně se jim líbilo, lebo je tam krásná příroda. A byli jsme tam s dětma, tam jsme nacvičovali. Pak byli měsíc doma, pak jsme byli zase 2 dny s dětma na soustředění a viděl jsem, že v dětskách něco je fantastického. Tak jsme řekli si, že se zúčastníme Nymburské vodničce, ale jako sami jsme nemohli, tak jsem požádal pana Kusovského, lebo kluk tancuje už 8. rok souboru a spolupracujeme. Takže jsme ho požádali semický Šateček a s tím vzniklo Šateček a Kosnoro. Kosnoro znamená Šateček. Takže jsem velice rád, že soubor vzniknul a do budoucna počítáme s naší kapelou. Spojením semického Šátečku a lyského souboru Kosnoro vzniká velice ojedinělý dětský folklorní soubor a bude velice zajímavé sledovat, jak se bude vzájemná spolupráce nadále rozvíjet. Pro začátek jim to šlo společně opravdu na jedničku. Proč vznikla Polabská vonička? No, především proto, že školské soubory mají velice málo příležitostí k tomu, aby vystoupili. A to je vždycky finanční otázka, proto jsme hledali prostor a našli jsme ho v kulturním středisku a v podpoře města Nymburk, abychom tento festival mohli uspořádat. Tento ročník byl už třetím ročníkem a zasvětili jsme ho panu Šepkovi, který byl sběratelem lidových písní a tanců tady v tomto regionu. No a všechny ty tři festivaly můžeme říct, že jsme měli šťastnou ruku, že jsme tam měli překrásné soubory, jak jste viděli tady, tak soubory zahraniční, s kterými se tady loučíme, jsou vynikající. Samozřejmě, že i naše soubory jsou velice dobré. A proč jsme přišli do Lysé?
máme podporu pana starosty a městského zastupitelstva a oni nás pozvali, že můžeme tady vystoupit a nám se ten sál tady líbí a prostředí je tady hezký, tak jsme si říkali, že tady to ukončíme. Zahraniční soubory jsou hosty souboru Šáteček, který je spolupořadatelem festivalu Polabská vonička. Proto je to i v Lise, že se nám tady podařilo založit našeho mladšího bratříčka, jak všichni říkají, soubor Kosnoro. Věříme, že se nám s nima bude dobře spolupracovat, protože zárukou je tady pan podnikatel Milan Horvát. Skutečnost, že se Lisa nad Labem stala hostitelem mezinárodního setkání školních folklorních souborů, posouvá toto město zase o příčku výš na pomyslném žebříčku kulturního života. Škoda jen, že zájem veřejnosti, a to dokonce i té kulturní, byl velice malý. Na hezké atmosféře večera se to ale naštěstí nijak zvlášť neodrazilo a děti si se vzájemným fanděním a potleskem vystačili docela dobře i sami.